všichni, vítám asi to videa. Dnešní video je jenom takový krátký. Je, že se nudím, tak jsem chtěla něco natočit, protože prostě předtočený video je to nejlepší video a toto videjko je s mým pejskem, potom malinko. Jo. Co je? Dáš mi patičku? Patičku. No, to mi dá patičku. Miluju tě. Dáš mi pusu? Ještě. Moje slinkindo. Slinkindo. Jdu okolo lidi. Jo. Tady takhle. Si sednu naproti tobě, jo. Pojď sem. Takže tohle je barunka. Já teď přesně nevím, kolik je. Chtějí 7, anebo 8. Prostě ji zbožňuju. Je to můj pejsek, vy? Jsi můj pejsek? Jsi můj pejsek, vy? Ty jsi jako Ajšinka. To je její dcera. Já jsem dneska spolu u bratrance a docela kouše. Ajšinka trošku kouše, měla by si trošku vychovat. No. Ale to je jako by už asi rok Ajše. Nevím. Ona je tady kousek, tady je vedle. Ale to je mimo. Víď, Marunko, pusínku. Pusínku, je můj pejsánku. Ty máš ouško. Tak ne, pryne. Takže sednout tam. Takže byla jsem teda na těch slavnostech, bylo to tam úplně super. Byla jsem docela dost dlouho vzhůru. A jo, kdybyste se ptali, tak jsem tam byla asi do 12:30. Ale jako asi do nebo tak do 1 možná. A tak v 12:30 nebo ve 2 jsem šla spát. A tak. Barunko, ještě pusinku. Dej mi pac, ještě se s ním bavit. Pojď, Patičku, ty jsi na mě naštvaná. Já vím, že jsi na mě naštvaná, já to vím. Dej mi pac. Ahoj.